Ono jediné, co je prostě potřeba říci, je, že těch ETF-ek není mnoho, je to spíše víceméně záležitost nějakých certifikátů. A tam já se domnívám, že z pohledu jako dlouhodobého investora je lepší, pokud věřím jako v růst trhu jako celku, tak si koupit ten základní hlavní index, který je nějakým způsobem prostě známý. A já vždycky všem říkám, že pro mě je ten nejlepší indikátor a nejlepší správce všeho jako index Dow Jones, takže to je moje jako varianta. A k tomu přidávám právě ty jednotlivé tituly, které když se podíváte právě do nějaké té, řekněme, skupiny, tak pokud mi tam vychází, že ta jedna z těch firem by mohla být právě díky nějakému dynamickému progresu v té její samotné, v tom jejím samotném stavu, tak tu se tam snažím zařadit, ale samozřejmě nikdy nebudu ji převažovat oproti tomu jakoby standardnímu benchmarku. Takže je to spíš taková ta sázka na to, že pokud bych měl všechno jenom pasivně a sledoval bych vlastně ten jednotlivý index, tak nemůžu být překvapen. Já se rád nechám překvapit, takže ta volba jednoho titulu nebo dvou titulů, které reprezentují více tu skupinu, je pro mě ta řekněme, z pohledu investora zajímavější a aktivnější než ta pasivní. Vyberu teda nějakou tu skladbu, poskládám to podle těch ETFů a ono to nějak dopadne. Jo, tady těch, řeknu, správců, kteří vám to nabízí, je mnoho a pokud to chcete dělat sám, tak jedině vlastně proč to děláte je, že možná ušetříte nějaké poplatky, ale de facto pak vlastně ztrácíte tu, pokud vás to baví, ten přístup na ten trh a občas ten adrenalin, který musíte prostě zvládnout sám sobě, mám to prodat, mám to koupit, přikoupit a nebo naopak dát od toho ruce pryč. Máš teď nějaký certifikát konkrétně na těžaře? Ne, přiznám se, certifikát na těžaře nemám, spíš jsem držel zlato, ale já osobně vždycky držím zlato spíše přes zlaté mince, takže se přiznám, že prostě to je moje jako alternativa k investování do zlata.